Vážení diváci, milé kolegyně, milí kolegové, protože jste mi poslali docela hodně dotazů, které se týkají bezpečnosti, a protože já v tom nejsem úplně jakoby ten nejpovolanější, tak mě napadlo se zajet zeptat do Prahy přímo ke zdroji. A já jsem hrozně rád, že ten zdroj, který je velice jako kvalitní, kterým je Pavel Matějíček, kterýho tímto vítám z firmy ESET. Dobrý den. Tak, že si na mě Pavel udělal čas, protože já mám strašně rád to, jak Pavel píše o té bezpečnosti, a je to člověk, který umí tu složitou problematiku podat velice jakoby polopaticky jednoduše. A taky už seš táta od kluku, viď? Takže jako seš rodič, takže se na to dokážeš podívat i z pohledu rodiče. Pavle, já ti moc děkuju, že jsi na mě udělal čas. Sice vím, že děláš v ESETu, že jsme tady teďka v prostorách ESETu, ale seš pro mě člověk, který není nějaký jakoby zaslepený nějakou jednou firmou, jednou technologií, a mně se hrozně líbí, jak ty věci řešíš komplexně a hodně ze široka. Takže já začnu takovou otázkou, která se třeba netýká konkrétně ESETu, jo, ale my teď jsme v situaci, nebo hodně těch lidí je v situaci, že učí z domova na svém soukromém počítači, nebo mají třeba i pracovní počítač, ale zároveň na ten počítač pouštějí děti. Jo. Když prostě vemu, že třeba nemá žádný antivirový program extra koupený, je něco, co bychom měli jako v první řadě udělat, ještě než se budeme bavit o těch antivirech? Určitě bych oddělil uživatelský účty. Určitě není dobrý mít na jednom počítači jenom jeden uživatelský účet. Jo. Takový to jeden účet vládne všem. Jo. To nefungovalo ani u pána prstenů, nefunguje to ani u počítačů. Takže určitě mít oddělení uživatelský účty, aby to dítě mělo svůj účet, a ideálně, aby nemělo účet administrátora. Ano, když ti řeknu z praxe, jaký dostávám k tomuhle jako protiargumenty, tak jsou takový, že třeba klasicky maminka má doma dvě děti, jo, a obě jsou teďka na nějaký online výuce, a že ten účet jako je zdržuje v tom, že se musí přepínat třeba v Teamsech, jakože ona má výuku třeba, já nevím, jedno dítě má výuku a pak za minutu má hnedka druhý, takže ten častý jakoby protiargument je, že prostě na to jakoby není čas, jo. Jak se na tohle díváš? Ale to za mě není úplně argument, to bych řekl pravdu. Jo, tak kdyby si poslal dítě do autosedačky a řekl si, že není čas opásat, jo, že to zdržuje. Ono to jako zdržuje, ale je to pak bezpečný. Jo, a tohle je vlastně úplně to samý. Ono je někdy jako těžký vybalancovat takovou tu uživatelskou přívětivost, řekněme, a tu bezpečnost. Jo. Často se používají trojúhelník jako uživatelská přívětivost, bezpečnost a cena. Jo. Řekněme, že u těch domácností tu cenu tak jako teďka řešit nebudem, ale určitě jako je potřeba mít tam nějaký ten uživatelský komfort. Na druhou stranu není ani dobrý prostě jako kašlat na tu bezpečnost, což se bohužel jako často děje. Tam asi nejde jenom jako o nějaký jako hardcore věci, ale i to dítě může omylem prostě udělat nějaký nemilý věci, jako smazat nějakou aplikaci, smazat nějaký dokument, který si ten uživatel uložil na plochu, dítě tam bude něco šmrdlat prostě myší, když bude menší, přetáhne to do koše, jo, a z toho koše to teda ještě jde vyndat, ale nedej bože, jakože pak někdo ten koš vysype a je to v háji, jo. No, často je to i o tom, že opravdu tam třeba se řeší nějaký pracovní záležitosti ty rodiče, že jo, takže jako souhlasím s tebou, jo, taky tenhle argument moc jako rozumím tomu. Takové jako mezi krok, co třeba často doporučuji, je, když to teda opravdu jinak nejde, tak aspoň udělat si třeba v internetovém prohlížeči pro to dítě jiný profil, jo, což třeba v Chromu jde, nebo prostě to... Ale určitě, ale podle mě, jo, třeba jedna z věcí, kterou lidi se tak začínají učit, je zamykat počítač, když od něj odcházejí. Jo, což někde nám je v práci, nebo tohle odchází od počítače, tak taková ta zkratka ven L, zamkneš to, aby to tam nebylo otevřený. Dneska ty kompy jsou jako relativně rychlí, jo, většina lidí už jako má doma jako novější počítač, nějaký SSDčko prostě a tak dál. A ty se jako nemusíš nutně odhlašovat, ty můžeš jenom přepnout ten uživatelský účet. Takže to je takový ten argument, že tak jako výrazně zdržuje, poměrně lichej, protože ty se nemusíš odhlásit a zahodit tu svoji práci, tam ti všechny okna zůstanou otevřený. A to by stačí, že ťukneš na tu nabídku start, dáš tam přepnout uživatelský účet a přepneš se na to dítě. To dítě si tam prostě na půl hodinky něco může hrát, brouzdat si ve svém písečku. Ono má ten účet jako bez admina, takže prostě by tam jako nemělo nic nainstalovat, nespustí žádný malware, prostě nesformátuje ten disk, k tomu se prostě nedostane. Na to je v pohodě. A v momentě, kdy to dítě jde pryč a ty jdeš pracovat, tak zase prostě jenom ťukneš na to, dáš přepnout účet, zadáš heslo a pracuješ dál. Jo? Takže to zdržení, to je
prostě v řádech jako vteřin, desítek vteřin, jako když píšeš pomalu. Mm-hmm. To je silný argument, navíc já si myslím, že tohle to už je myslím ve Windows od v podstatě v nějaký zjednodušený verzi od XPček, takže určitě jako nemusíte mít zrovna třeba Windows 10, jo, i když máte třeba nějaký osmičky, tak to tam taky jde. Dobře, další věc, která třeba podle mě použitelná, přišla až třeba v těch desítkách, je takový nějaký ten vestavený antivirus, který tam dává Microsoft. Myslíš si, že tenhle antivirus stačí třeba, když to dítě, který teda tam pustíme, i když to není třeba ideální, tak jde třeba na internet, stahuje tam nějaký cracky nebo prostě nějaký hry, prostě, nebo třeba může jít na nějaký podvodné stránky. Tam už asi jako ten Defender nebo ten, ta vestavená ochrana antivirová akce ve Windows nestačí. Nebo jak to vidíš? Takhle, oni udělali jako velký krok dopředu. Jo? To, co prostě Defender býval prostě před nějakým třeba 5-7 rokama, tak jako se na tom výrazně líp, furt ale jako Microsoftu chybí prostě nějakých jako pár desítek možná jako let tady v té branži, který se tomu nevěnoval, kdy jako třeba jako my jako antivirová firma máme jako náskok. Jo. Řekněme, že to detekční jádro prostě je dobrý a detekčně to jako vychází dobře, ale nemá to taky ty předružené funkce většinou. Jo. Ono to časem možná získá, nicméně když by to měl připodobnit k něčemu lidskému, tak je to jako když si koupíš dveře, máš tam základní fabku. Jo? Jako někomu to stačit může, ale jako podle mě to dostatečný není, jo? Abych se nám nechal přidělat nějaký druhý bezpečnostní zámek ještě na to. A takhle jako vidím nějaký ty, jakoby, řekněme, starší a konvenčnější antivirový programy, které už tady na tom trhu nějakých prostě 20 a více jako let jsou. Takže ty toho jako umí víc, mají tam víc funkcí, je to víc propojený, je tam jako víc typu kontrol, takže dokážou toho víc podchytit. Mm-hmm. Jo? Takže když je ten uživatel prostě poučený, nekliká na každou blbost, jo, a tak asi třeba ten, pokud se bude chovat rozumně, tak by ten Defender jako mohl stačit, ale pokud tam pustíme třeba dítě, který jako si neuvědomuje svoje kroky úplně, nebo ten uživatel tak poučený není, tak rozhodně doporučuješ nějaký prostě antivirus jako lepší, jo. Teď mě k tomu napadá, musí být vždycky placený ten antivirus, nebo jak se na tohle to díváš? Placené, no. To je otázka. Oni lidi mají rádi všechno, co zadarmo, ale existuje taková jako dobrá poučka, že vlastně jako když neplatíte za produkt, tak jste produktem vy. Jo, nechci úplně jako do někoho prostě jako teďka ukazovat prstem, ale jako byla tady jedna velká česká antivirová firma, která prostě jako dělá antivirák zadarmo, ale on tak zadarmo úplně není, že jo. On prostě sbíral jako vaše uživatelské data a prodával to dál, jo, protože samozřejmě jako musíte přemýšlet tak, že nikde nesedí prostě v mrakodrapu někde jako v luxusním baráku prostě banda, já nevím, 200 programátorů, který každý bere x desítek tisíc měsíčně a pak to nedávají lidem zadarmo, to by se jako nezaplatilo. Jo. Tam je jasný, že zatím jako musí být nějaký obchodní model, takže pokud někdo na něčem pracuje, tak na tom prostě jako pracuje, za to placené ty peníze se musí nějak vrátit. Takže když vám najedu antivir zadarmo, tak v tom jako vždycky někde něco bude. Jo. Nikdo nečte takovou tu EULU, prostě, která má nevím, 300 stránek, takový to ujednání s tím uživatelem, což někdo odklikávají, když se to instaluje. A tam to třeba jako měli, že jako ty data přeprodávají dál a tak. Jo. To třeba jako věcí ty placené antiviráky, třeba jako my, tak to my tam třeba jako zrovna máme, že my tohle to neděláme, jo. Máme přesně opak. Takže si člověk koupí placený antivirák, tak jako nečeká, že to bude ještě prodávat jeho data, jo. A zpravidla to jako ty antiviráky placený pak nedělají už, jo. Další věc, co mě třeba napadá, že to, že je to zadarmo, může znamenat, že to třeba zobrazuje nějakou reklamu, což může mít vliv třeba i na výkon toho počítače, že pak jako to není tak jako úplně rychlý, nebo že to prostě zaneřádí počítač nějakýma takovýma dalšíma přidruženýma aplikacema. Jo, taky ty toolbarky, ty lištičky to přidává, mění to vyhledávací engine a tak dál. No, vlastně. Takže lepší je prostě, když už teda do toho chceme jít, do nějakého jiného antiviru, tak si prostě zaplatit a mít klid. Jako a myslím si, že když to řeknu za sebe, tak si myslím, že ty ceny těch antivirových programů dneska nejsou na to, co nabízejí, takže nejsou vůbec jako vysoký, protože si nevím, jak to má přesně ESET, ale většinou je to tak, že si ta rodina třeba koupí nějakou licenci a ta jí dovolí prostě nainstalovat ten produkt třeba na mobil, k tomu se ještě dostaneme, nebo na nějakých dalších třeba 3 zařízení. Jasně, jo, jsou to takové výhodné balíčky. Hele, asi jenom, aby to nazvěl jako nějaký promo toho ESETu. Já teda jako v ESETu zrovna pracuju, ale já jsem ESET používal už dávno předtím, než jsem tady pracoval. My oba to tak nějak jako používáme, jako ten antivirák známe, věříme mu, máme ho rádi, jo. Takže
já s ním mám jako několikaletý zkušenost, takže mě vůbec jako nečiní problém a upřímně, i kdybych neznal tebe, tak stejně první bych asi scháněl někoho z Assetu jako na tenhle rozhovor, protože prostě dlouhodobě s tím mám dobrý zkušenosti. Já třeba mám, můžu za sebe říct, že mám třeba hodně dobrý dlouhodobý zkušenosti i třeba s Avirou nebo s takovýhlema věcma. Jo, na druhou stranu nechci nikoho jako pomlouvat dalšího, takže řeknu, s čím mám dobrý zkušenosti. Na Linuxu třeba s těma různýma takovýma, řekněme, jako jednorázovýma skenerama, který taky fungují dobře. Jo. Ale Asset já v poslední době chápu ani ne tak jako antivirus, jako spíš takový jako komplexní řešení, který ti prostě třeba i pomůže s internetovým bankovnictvím, jo, a je to třeba něco, co bych chtěl, když tak nainstalovat, já nevím, svý mámě, jo, když to řeknu. Takže jako úplně v pohodě a to je jako v pořádku, jo, ten Asset prostě dobrý jako je a já si myslím, že nemluvíme do vzduchu, že prostě si to může každý vygooglit, různý ty srovnávací testy a tak dál. Ale přesně, jsme akorát chtěli říct, že tady není žádná jako placená propagace nebo něco takového. Že teda jako se bavíme o tom, co máme jako rádi a jako známe to a podle mě jako jasně každý se to může dneska porovnat. Ono jako ve finále spíš jde o to, jak funguje pak celý ten ekosystém. Když pak jako, jak říkáš, pokryješ, prostě dáš něco na Linux, něco dáš prostě na počítač velký, máš nějakou rodičovskou kontrolu, prostě máš pak nějaký mobil, tak ono důležitě by to všechno fungovalo jako jeden celek, že jo. Prostě asi není dobrý prostě všude dávat něco jiného od jiného výrobce, protože pak jako se z toho člověk zblázní, je tak nějak dobrý jako vybrat se jako jedno řešení, no a... No tak já ještě nejsem tak slavný youtuber, aby někdo mě chtěl platit. Tak, dobře, tak to máme antiviry. Jsou ještě nějaké jako jiné možnosti, co bych třeba neměl zanedbat na tom počítači. Já se setkávám často v praxi s tím, že někdo třeba odmítá aktualizovat operační systém, protože to jakoby údajně zpomaluje a tak dál. Jsou nějaké další takové typy, které může běžný uživatel prostě aplikovat, aby mu ten počítač dobře šlapal a aby jako třeba byl zabezpečený? Hele, určitě update operačního systému, to je jako věc, která prostě musí probíhat. Jo. Desítky už do toho ty uživatele ve směs jako nutěj a občas jsou jako až neodbytný, což spoustě lidem vadí. Nicméně Microsoft se jako snad časem dostane k tomu, že to půjde cestou, jako to běží v Linuxu už léta, kde se třeba oddělí jakoby ty bezpečnostní updaty a ty future, takový ty jako future updaty, jakože těch jako doplňkových hezkých věcí, jo, jakože přibudou nějaké nové funkce. Ono upřímně málo kdo si to stahuje, proto by měl hezčí ikonky. Jo. Někdo jako jo, třeba, ale primárně by nám měl jít o tu bezpečnost. Jo. Takže určitě ty updaty systému. Jo. A druhá věc, tak updaty všeho ostatního. Tak jako ve firmách tomu říkáme patch management, že prostě jako máte nějaký software, který vám se stará o to, abyste měli všechny ty verze těch programů aktuální. Když budeš mít neaktuální browser, internetový prohlížeč, bude děravej a vlezeš na nějakou stránku, která bude prostě jakoby hacknutá, bude čekat právě na takové oběti, tak ti prostě přes tu díru v tom browseru se dostanou do kompu, něco tě tam můžou pustit. Pokud nemáš antivirák, který by tyhle ty jakoby vulnerability nebo tyhle ty exploity dokázal chytat, tak je to prostě špatný. A jo, tomu jediný, čemu se dá bránit, pokud prostě jako nepoužíváš nějaké jako lepší antivirový řešení, který tohle se pokrývá, tak je pak to, že máš všechno jako updatovaný. Což zase jako v dnešní době jako všechno to hlídat pro ty uživatele, to není úplně jednoduchý. Některý browsery to umí jako automaticky, že si nastavíš automatické aktualizace, ale spousta apek to nemá. Jo. Takže vlastně každá aplikace, kterou máš v počítači, tak by měla být updatovaná. Takže tam, kde to nejde automaticky, jako automaticky to třeba dělá nevím, Adobe Reader a takovéhle věci, tak tam, kde to nejde, tak se to fakt jako hlídat a aktualizovat ty aplikace, protože třeba teďka, já se na to ptám i proto, protože teď nedávno vlastně se zařízla podpora flashe. A spoustu škol má různé učebnice, které prostě vyžadují ten flash. Bohužel někdy prostě dostávají radu, no tak si tam prostě nainstalujte nějaký počítač nebo na nějaký browser prohlížeč prostě s flashem a vypněte aktualizace a tak dále, ať vám to tam jakoby drží. Jo. Takže jsem rád, že to takhle říkáš. Dobře, já ještě mám takovou jednu věc, já nevím, jestli to dělám dobře, jo, ale já jednou za čas prostě svůj počítač vezmu a pustím na něm plnou kontrolu jako celého disku, jo, protože si třeba říkám, že se tam mohlo stát, že se ten počítač nakazil nějakým virem v době, kdy ta databáze toho programu ještě nebyla aktuální. Má tohle to vůbec jako v dnešní době cenu, nebo už jsou nějaké lepší,
lepší jako metody? Hele, cenu to nemá. Setkávám se s tím a bez urážky jako u starší generace uživatelů, kteří na to prostě byli zvyklí, protože dřív ty antivirové programy prostě jako takhle třeba fungovaly prostě před jako delší dobou a bylo potřeba dělat tyhle si periodický skeny. V dnešní době to funguje tak, že prostě každý antivir má zvaný rezidentní štít, který jako neustále skenuje všechno, co se děje, každý proces, který se prostě pouští, prostě ukončuje nebo něco vyvolává, a to je hlídaný, jestli nedělá nějakou nekalou činnost. Ty periodické kontroly, které se prostě nevím, jednou za týden, jednou za měsíc. Jo. Třeba ve školách to jako bývá zvykem do dnes. Jako vidím to často, když jako někam přijdu k zákazníkům, prostě, nebo nejenom ve školách, i ve firmách. Jo, že třeba každý pátek v jednu odpoledne se to pustí. Jo. A teď ten uživatel přijde z Ubera, začne počítat nějakou excelovou tabulku, jo, a teď mu tam vyskočí okno prostě nějaký od antiviru nebo něco podobného. Je to zbytečný. Dneska všude běží ten rezident. A i kdybys tam měl nějaký starý malware, který tam svou dobu jako ležel a nic nedělal, a najednou by se teda jako probral. Jo, protože vlastně ta opakovaná kontrola to chytila jenom něco, co tam jako leželo a nic nedělalo, tak ona to mohla najít. A když to nic nedělá, tak to jako nic nedělá, a je to jako jedno, že to tam leží. V momentě, kdyby to něco začít jako dělalo, to chytí ten rezident. Jo, takže tyhle ty kontroly se právě často vídám na třeba právě zrovna typické školy anebo nějaké starší instituce, kde je nějaký starší ITík, ale hlavně mají starší stroje. A na těch starších strojích to jako mohlo vytěžovat. Ještě starý plotnový disky a teď nedej bože, že fakt uživatel tam má nějakou databázi prostě, jo, účetní software nebo něco podobného. Na tom se každý antivirák potrápí a dá to jako tomu staršímu stroji jako trošku zabrat. Jo. A když se těm uživatelům pouštíš vlastně furt, v nějaký periodě, tak to jde k tomu, že ty uživatelé začnou chodit buď díl na oběd, a nebo se tomu budou snažit nějakým způsobem vyhnout, jo, čo pro ně je to obtěžující. To jsem přesně zažil teďka nedávno tady v Praze shodou okolností na jedné škole, kde prostě byly ty antiviry vypnutý, protože to jakoby tak vytěžoval ten počítač, že se reálně nedalo na tom učit. Jo. No, dobře, tak to je zase druhá věc. To je špatná volba antiviru nebo něčeho jiného. No, jako. Ty počítače byly prostě starý. A tak já to teda dělám občas a občas to dělám tak, protože používám třeba na svém počítači domácím ten Defender, ale občas prostě třeba mu nevěřím nebo chci mít nějakou kontrolu, tak si to pustím online scanner, asset online scanner používám, jo? Jednou třeba za měsíc to projedu. Jak se teda na tenhle ten nástroj díváš? Může mě nějak pomoct nebo... Hele, určitě, já to používám často jako u známých, nebo prostě dostaneš se jako někam. Někdo má podezření, že mu ten počítač něco dělá. Má tam třeba jako jiný antivir, a já mu tam samozřejmě necpu jako za každou cenu seta, to jako není mým cílem, ale chci mu to zkontrolovat. Tyhle ty jednorázové utility, jako třeba ten Asset Online Scanner, nebo je třeba Malwarebytes, nebo jako cokoliv, jako můžete si najít tyhle jednorázové cleanery, tak ty jsou dobrý, protože nemají ten rezident. A kdybys nainstaloval dva antiviráky vedle sebe, jo, já nevím, třeba Asset a Avasta, tak oni se budou hádat a budou vytěžovat ten počítač. Stane se to občas, když si třeba koupí nový komp, jo, a někdo si koupí nový noťaz, a tam bývá třeba předinstalovaný nějaký McAfee, který už taky dost třeba nenažraný. Nějaký zkušební verzi třeba. A přesně tak, přesně tak. A ten člověk jako řekne, hele, fajn, tak mi utek ten měsíc, tak ono to asi skončí, ale už to jako neodinstaluje, protože se jako neuvědomí, že by to měl dát pryč. Pak si třeba koupí nějaký antivir, já už dělám to na podpoře, že nám volej uživatelé, že prostě jako si koupili Asset a že jen to hrozně zpomalil počítač. A my, když se tam pak připojíme a podíváme se na to s technikama, tak tam je vlastně vidět, že má dva antiviry vedle sebe, ten uživatel to nevěděl. Takže pak samozřejmě ten jeden z nich, ten, který tam byl původní, ten aktivní, dáme pryč, necháme tam ten, který se zakoupil, a jenom všechno šlape. Jo? Takže na to trávat bacha. A ty online skeny nebo tyhle ty jednorázové utility jsou dobrý, protože nemají ten rezident a neperou se takhle s těma antivirama. Takže jak říkáš, že to pustíš, ono to zkontroluje, něco to najde, nenajde, vyčistí to prostě a máš jistotu. Já můžu třeba říct, že u toho Assetu, nebo ale nejenom asi u toho Assetu, i Microsoft má taky tenhle ten svůj nástroj, tak je to uživatelsky tak strašně jednoduchý, že to fakt zvládne každý, prostě si to stáhneš z internetu, dáme na to pod video odkaz, ono to provede jednorázovou kontrolu a pak ti to vlastně nabídne, že to odinstaluje. Tady ty jsi řekl jednu zajímavou věc, že vám třeba volají ty lidi a říkají, že mají pomalej počítač, tak jak to dneska je s tím zpomalováním počítačů? Já si myslím, že třeba ten vestavěný ten Defender, že v tomhle je jako velice dobrý, že prostě moc nezpomaluje ty Windows. Asset dlouhodobě, vím, že patří, to byla vždycky jako image, jako, že, jo, vaše, že prostě to je jako jeden z nejrychlejších antivirů.
Zpomaluje to nějak? Jsou jako výrazně třeba rozdíly mezi jednotlivými antivirama? Nebo jak se na to dneska díváš? Jako? Hele, jakoby jsou rozdíly mezi jednotlivými antivirama, určitě jsou. Jsou na to různý benchmarky, testy, jako lidi se můžou podívat, že jako naložují asset, fakt jako vychází, že prostě má nejnižší zátěž systému. Často jako je znát, když třeba jako ten Defender jako vypnete, on jako není snadný ho úplně jako sestřelit, vypnete nějaký moduly a něco tam jako na pozadí furt běží, což jako není špatně, on vypne ty hlavní části. Tak jako slyšel jsem taky jako, řekněme, jako rumory, že prostě jako ten Defender zatěžuje víc, jo? On každý test jako dopadne trošku jinak, ale ten se dlouhodobě jako je nejmíň. No. Jako podle mě nejhorší jsou, nechci jako možná úplně jmenovat, ale taky třeba jako McAfeečko je tím se známý, to je nenažraný, to prostě jako sežere vlastně 2 GB ramky, jo? Když to jako jede v té plné palbě, to nesete nějaký třeba 250 MB, jako 250 MB ramky to sní. Jo? Takže určitě by se ten člověk měl podívat na to, když má třeba starší počítač, no. A tak by měl se podívat na nějaké hardwareové požadavky toho antiviru, když už si ho teda kupuje, aby pak nebyl zklamaný, že mu to třeba nějak prostě nefunguje tak dobře. Ale určitě, a možná jako ty pro uživatele, když si jako vybíráte nějaký antivir, tak stejně jako cokoliv jiného, máte nějaký zkušební verze, jo? Tady není fakt jako cílem vám nacpat asset, to v žádném případě. Normálně si k tomu ale prostě sedněte, řekněte si, hele, já se na to teďka vyhradím jako víkend, nebo čo, ale jestli, že to uživatelé jako nemají tak nějak jako úplně čas, řekněte si, hele, ale tak jako postupně si zkusím třeba 3 antiviry, které se mi jako líbí, a vyzkoušíte 3 a vy vždycky máte nějakou tu trial verzi na 30 dní zdarma, prostě se někdo zaregistruje jenom na e-mail, dostanete na 30 dní licenci a můžete si to vyzkoušet a uvidíte, co se vám dobře používá, s čím jste spokojený, co vám prostě dobře šlape. Jo, stačí to nainstalovat, řeknete, jo, změním to, odinstalujete, restartujete kompa, nahodíte novej a uvidíte, co vám vyhovuje. No, tak to je fajn tip, to je pravda. A za to nic nedáš, jenom čas. A teď ještě prosím tě, já se tady dívám, že ty používáš Maca. Vím, že to i na těch školeních a tak, že jsi jako Macař, jo. A tam já jsem slyšel, že prostě není potřeba antivirus. Jak to teda je, prosím tě, s Macem? No to zní skoro jako urážka, když řekne, že jsi Macař. Ne, to já to myslím jako... Ne, já vím, ale... Že máš i iPhone, viď? A já tady taky jako používám od Apple věci a jsem s nima strašně spokojený, takže to z mých úst rozhodně urážka není. Já víš, proč se na to ptám, protože hodně moc učitelů používá Macy a taky iPady. Jo? Takže prostě, jestli třeba žijou v nějakém takovém pocitu falešné bezpečnosti, nebo jak to jako je? Může být a má to 2 roviny. MacOS na Macu, na počítači, a iPadOS jsou 2 úplně jiné systémy a úplně jinak postavený. Jo? MacOS si řekneme blíž jako k Linuxu nebo respektive Unixu, je to vlastně Unixový systém a je to jako bezpečnější výrazně než Windows, už jako v základu je tam prostě jiný systém práv a oprávnění těch uživatelů prostě pro procesy a další věci, takže to jako je lepší. Nicméně útočníci na to tolik necílejí asi jenom z toho důvodu, že prostě těch počítačů je na světě jako míň, jo, jako výrazně. Ten share, to procento těch uživatelů těch Maců výrazně menší než procento Windowsích uživatelů. Kdyby na tebe někdo dělal nějaký cílený útok, jako jsi třeba jako manažer nějaký velký firmy a věděl, že používáš Maca, tak ti tam prostě jako něco procpou. Takže jako hele, na Mac je normálně ransomware, který prostě tě zašifruje Maca, vydírá tě, jako jakýkoliv běžný typ havěti, prostě nějaký keylogery, další, co to všechno tam prostě je. Apple tvrdí, že to nepotřebuješ, protože mají taky vystavený antivir, stejně jako má Microsoft Defender, tak Apple má svůj antivirák vystavený, taky to není špatný, taky to dokáže jako něco vychytat, ale už jsem jako viděl hodně zašifrovaných Maců, jako jsem viděl hodně zašifrovaných prostě Windowsích stanic. Je to prostě o tom, že buď se na tom dá to záležet, nebo se k tobě dostane jako něco, co ty antiviráky ještě nechytají. Třeba ty vystavený antiviry často jako má nějaký engine, který je třeba závislý na definicích, které jako pocházejí konkrétně třeba jako tohle jako z Ameriky. A neukazují se tam tolik ty lokální projevy, které se můžou někde objevit tady. Jo. Řekněme, že vznikne nějaký malware, který bude cílit na střední Evropu, o kterém prostě jako někde v San Francisco jako nemá ještě úplně shine, nebo se k něm dostane s nějakým jako několika hodinovým nebo denním zpožděním. Jo. Takže to jako samozřejmě se to jako promítá díl. Takže já bych byl určitě jako pro, aby uživatelé si to nenechali bez antiviru. Navíc tohle to je takový, řekněme, jako fakt jako základní antivir, který fakt skenuje jenom ty soubory, který se ten člověk jako stahuje a instaluje. Nehlídá to prostě žádný jako podvodný webový stránky a tak dále, jo, což jako řekněme, větší antiviráky dělají. Prostě. No a jak jsi říkal, je to jiný systém, jiná architektura, takže jsou tam možná hloupě, ale i na tom Macu jako to nezatíží ten systém tolik, nebo že třeba by ti to vydrželo mít na baterku, nebo jak to tam je s tou zátěží toho systému? Hele, zátěž je minimální. Jako na tom
jako ty Macy, že to má všechno SSD, prostě pokud nemáte nějaký jako fakt archaický stroj, tak to je rychlý a v tom systému probíhá jako tolik věcí, že prostě jako antivirusy tam úplně v pohodě ztratí, jo. Takže tohle to jako problém není. Já jsem to možná předtím nedokončil, iPadOS na ten antivirák nedáte. iPadOS je úplně jiný typ toho systému, než je ten macOS, a na iPady nic neexistuje, jo. Na iPady vlastně nejste schopni doinstalovat appku z internetu, tam musíte jenom přes ten App Store a tam Apple do toho nic jako nedává. Jo, někdy se objevily nějaký, jakože budou antiviry, prostě Microsoft plánuje něco, ale co jsem koukal, jsem všechno, je to jenom nějaký, že vám to řekne, hele, lezete na podvodnou stránku, to jsou schopni jako oni prostě přes ten jako filtr těch webových adres jako kontrolovat, anebo jdete na phishingovou stránku, to jsou schopni vám jakoby ty antiviry pro iPady říct, ani si nikdo to neumí, jo. Je tam spíš spousta z nich je falešné, chtějí, abyste zaplatili, já jsem to nic jako nedělá, takže na iPady ne, na Maca určitě nasadit. No a když seš teda ten jablíčkař, jako já jsem třeba taky mám telefon od Apple, tak na iOS tam to je jak? Tam taky není žádný antivirus? Ne, tam je to stejně jako ten iPadOS. Hele, oni jsou to jako úplně jiný systémy a když se pak třeba bavíme o Androidech, o mobilech, tak je to koncipovaný úplně jinak. Tam ty aplikace běží v takovém, my tomu říkáme jako v jailu, jako ve vězení prostě, a jedna apka nemá prostup jako do toho chlívečku té druhé aplikace, což zase Android má úplně naopak, tam každá apka skoro může všude, je tam teda nějaký systém oprávnění, ale jakoby je zneužitelný. U toho Apple ta bezpečnost někde jinde. No. Dobře, tak to už se bavíme o mobilech. Jasně. A to si myslím, že si necháme na další video. Tak máš ještě na závěr nějakou, nechci říct univerzální, ale nějakou radu pro současnou situaci, kdy třeba opravdu ta rodina sdílí jeden počítač a prostě není to vždycky tak úplně černobílý, jak se to někdy prezentuje. Ty děti si třeba chtějí na tom počítači hrát hry, nebo prostě na něm dělají různé věci. Teďka se u toho počítače střídá víc lidí. Je taková nějaká třeba i metodická rada, co bys dal, seš taky otec, jo? Tak jak se třeba na tohoto díváš, na ty hry a jak to řešíš ty doma? Hele, určitě jsme říkali jako víc uživatelských účtů, pořídat si oprávnění, typicky, když se bavíme o rodině, tak prostě máma, táta, administrátoři, oba dva, děti bez admina, jo. Dítě si chce nainstalovat nějakou apku, tak to prostě rodič jako tam jednou ťukne heslo, je vyřešeno, to není jako nic hroznýho. Jinak samozřejmě, pokud jako to člověk nechce jako všechno hlídat manuálně, tak je jako dobrý to nechat softwaru, ať to hlídá jako někdo z nás, a od toho jsou různý rodičovský kontroly. Jo? Tam vím, že ty máš pěkný návod na to, jak tu rodičovskou kontrolu zprovoznit, tak to dáme taky pod video, jako do popisku. No a proč si vlastně jako ty děti chodí na ten Vares a na ty kreky, teda pardon, jako proč vlastně oni jako dneska hledají kreknutý hry? Jako není jednodušší si tu hru koupit třeba, nebo já se přiznám, že ani nevím, kolik třeba stojí dneska ty hry, jo? Jako jestli není třeba fakt jako menší oprus si někde tamhle stáhnout už nějakou kreklou hru, anebo jestli naopak jako je lepší prostě koupit nějakou legálně, nebo jak se na tohleto díváš, nebo jak to dneska je? Rozumím. Hele, je to asi trošku jinak, než jsme byli mladými. Dneska děti nelezou na Vares prostě proto, že by v tom jako měli nějakou zvláštní formu uspokojení, ale prostě proto, že na ty hry nemají peníze. Jo. A když se jako takhle bavím s dětma, co dělám prostě něco jako pro školy, nebo mám nějaký synovce prostě a tak dále, kteří jsou jako ve věku kolem těch prostě 15 let, a takovéhle věci jakoby by měli řešit, tak buď ty děti hrajou ty hry, které jsou jako free, že oni mají jako nějaký, buď někdo říkají pay to win model, jo, že se zaplatíš, třeba hraješ jaký to World of Tanks, hraješ ty tanky, tak si můžeš koupit lepší munici a tak, a z toho ty vývojáři pak těžejí ty prachy, ale to základní hra je zadarmo, nebo si můžeš koupit nějaký jako skiny, který jenom jako vypadáš líp prostě v té hře, ale jako nemá to vliv jako na tu funkci. Jo. A takže spousta těch dětí si vystačí s těma hrama zadáčo a vůbec jako nepotřebují na nějaký jako kreky prostě líst. Jo. Blbý je, že občas vyjde nějaká dobrá hra, kterou si chtěl zahrát, třeba je s kámošema. Ta hra stojí, já nevím, 15-16 let na tom počítač a rodiče jim řeknou, hele, to se zbláznil, jako nedám 15 stovek na hru prostě. Ale to je podle mě už jako morálně špatně, protože ten rodič jako mu na férovku dítě řekne, si to někde stáhně, ne přece. A to je prostě, jako kdybych ti řekl, hele, já bych chtěl tati telefon, a se zbláznil 2,5 za telefon, si děje někde se ukradně. To je úplně to samý prostě. Jo. No je fakt, že tohle to vlastně v těch dětech podporuje to, že jako ten software prostě je nějaká komodita a ta něco stojí, že to prostě není jako něco úplně abstraktního, že a pak jako je normální za ten software platit. A ty ceny už dneska teda asi v podstatě nejsou takový, že bychom si to jako nemohli vůbec jako dovolit, protože já si pamatuju, když ty hry třeba v těch 90. letech se daly kupovat, tak to bylo opravdu jako v poměru k výplatám, tak to bylo jako hodně drahý. No, takže dneska to levnější, to je jedna věc. Druhá, ty děti
většinou jsou rozumní a bych jako možná apeloval na to rodiče, udělejte s těmi dětma nějakou dohodu. Prostě řekněte, hele, já ti prostě fajn, ty hry něco stojí, tak buď se na to vydělej, anebo já ti prostě jako jednu, dvě hry za rok koupím, ty velký, takový ty 3Ačkový tituly. Jako v tom herním biznesu se dneska točí jako peníze jako větší než v tom filmovém. Teďka koronakrize jako dokázala, ty hry prostě jako lezou ven, to má super kvalitu, prostě to zpracování, prostě všechno. Jako jo, chápu, že je drahý koupit jako nějaký herní počítač, nebo že v smyslí si koupí konzoli, že to je levnější. A ty, hele, ale třeba u konzolistů, když jsme jako u těch her, tam je naprosto normální, že ty hry koupeš, určitě jako nemůžeš stáhnout. Mm. Ale jako rodiče, kteří si koupí konzoli, která je levnější, tak pak nemají prostě problém jako vysázat ty peníze za ty hry. Že lidi, kteří si koupí jako drahý počítač, tak pak na těch jako hrách chtějí šetřit. Ono je tak dostanou pochopitelný, ale jako nemůžete vychovat děti jako s tím, že krás software je normální. Mm. Jako, je to nelegální. Druhá, jako je to divný. A navíc ty děti, nebo ta mladší generace, dneska jako je úplně v pohodě zvyklá za software platit. Jo? To, že naše generace jako nebyly, že za nás, že jsme byli vlastně mladší, jak se jako pirátili MP3, že jo, se stahovali a jako Word neměl doma zaplacený nikdo snad, jako co já si pamatuju. Jo. No ani Windows. Jako, jasně, jasně. Jo, on se pak jako změnil ten model té distribuce jako toho softwaru i jako toho digitálního obsahu. A dneska spousta jako i lidí z naší, jakoby řekněme, z naší starší generace se zaplatí nějaký HBO Go prostě, nebo nějakou kvůli službu, je to v pohodě. A ty mladí si jako kupujou předplatný na Spotify, koupí si nějaký, že jo, třeba rodinný členství, banda jako spolužáků ze školy a oni za 120 korun, nebo já nevím kolik, prostě to je prostě 100 korun, prostě tak za to mají všechno hudbu světa. Jo. Nikdo už se dneska jako z nich nejde koupit jako jedno CDčko za 600, jako to bylo za nás, ale prostě jako 120 korun mám všechno, co potřebuju prostě. A přijde úplně normální za to platit. Jo, takže spíš tohle je jako apel na ty rodiče, aby tenhle ten jako starý přežitkářský model, který někde žije spíš v nás, než v těch dětech, jsme o nich nepodporovali. Protože když se vrátím k našemu tématu, když to dítě stáhne nějakou hru, ve který bude crack, jo, nebo vám stáhnou nějaký office, ve kterých bude crack, jenom, že to je nelegální prostě. To je jako špatný, jo. Ale špatný, protože v tom kreku něco je. Jo. Zase jako upřímně, ono udělat ten krek na tu hru není sranda. Musí to dělat lidi, kteří tomu rozumí, nějaký programátoři. Zabere to nějaký čas, dělá to tým lidí, kteří jsou jako většinou i dobře placený a ty peníze chtějí nějak zpátky. Takže vy nezaplatíte 1500 za hru, ale pak vám prostě jako doma budou těžit bitcoiny a jako za elektriku zaplatíte potom. Jo. A jako někomu prostě propůjčíte výkon toho svého kompu, on se na vás natěží prostě nějaký bitcoin nebo ethereum a to bude do peněženky. A nebo vám tam dá nějaký keylogger, odchytá vám heslo do banky a pak se to od vás vezme, jo, i s úrokama. A myslím, že optimističtěji už jsme to zakončit nemohli. Takže platíte za software, kupujte si hry. Ne, vážně, je to prostě podle mýho lepší a ve výsledku levnější cesta si ten prostě software pořídit legálně. A když už teda to nejde, tak mu třeba ukázat nějakou i alternativu, jo, třeba v něm probudíš nějakýho, já nevím, Linuxáka, nebo prostě. Hele, jasně, jo, a třeba taky, já jsem tak nějak jako si myslím, že operační systém by měl být jako zadarmo, anebo fajn, tak je součástí ceny toho počítače, koupíš si komp, jsou tam přetenslovaný vedle, neřešíš to, prostě je to v pohodě, jo. Nemáš rád Microsoft, stáhnu si Linux, je to open source, je to zadarmo, prostě můžeš to používat, proč ne, prostě. I na Linuxu se dá hrát, spousta fríčkových her je prostě jako to. Je i pro Linux, pro Maca a tak dále. Jo. Takže jako ta cesta tady vždycky je a opravdu ty děti jako nechtějí být, nebo jako ono to má punc jako takového něčeho hustého, když jsi jako někde našel nějaký krek nebo prostě si byl na nějakém Vares fóru, tak ono to jako i za nás to bylo takový jako temnější, takový underground, to se jako asi přetrvává, ale ty děti to jako sami od sebe nevyhledávají. Spíš tím prostě řešit nějakou situaci, nějaký nedostatek. Dobře, no. Pavle, já ti hrozně moc děkuju. A v dalším videu se teda podíváme na ty mobily. Tak jo. Mějte se hezky. Naschledanou.